Takže nazdar, lidi internetu, kluci, holky, ještěří lidé, a jak se máte? Já jsem docela fajn, máme neděli, ráno, 10:30 a jedeme se někam podívat. Kam to asi bude? Jdu se podívat na smajlíčkovo spot a schválně, jestli ho tam dneska potkám. Jdu se vyvětrat jenom na chvilku, protože zítra mám zkoušku. Trošičku vyčistit si hlavu, včera jsem se učil do půl druhý do rána, tyjo. Už mi to leze krkem. Co vy, pokud mě sledují nějaký studenti, doufám, že školu zvládáte úplně v pohodě. Líp než já teda. Doporučení, nedělejte motovlogy, když máte chodit do školy. A motorka je strašný rozptýlení v otučení. Asi přestanu jezdit. Ne, to nemůžu. Co? Počkej. Na co? Na alarm. To víš? Já mám klíček u sebe. Teď už můžeš. Posaď se. Jste se to musí ohřát. Se to musí ohřát, ne? Takže jo, povedlo se mi narazit na smajlíka. A popravdě ono to je domluvený sraz. Takže jedeme teďko s pár lidma. A někam, vůbec nevím kam, oni chtějí někam do Prahy a já se musím učit, takže si s nima dám akorát kousek cesty. Radost tě poznat, smajle. Docela prdel. Až na to, že se asi 50krát řeklo, tak už jedem! A hovno se dělo. Srazu se nám tady podíval i Matěj, hrdina Matěj, taky jsem se s ním konečně seznámil po té době. A přes tu Ducati absolutně neslyším svoji motorku, ty vole. Hele, jehla! Takže vepředu smajlík, uprostředku víz a vzadu plzeňská jehlárenská. Jako doprovodné vozidlo. A vy tak budeme mít to video. Čekej, ty ve, to bude clickbait, ty. Smajlíček face reveal. Smajlíček mi krade motorku. Tak, no, jsem zase poslední. Come on.
tady vůbec nemám páru, kde jsme. Ale jo, docela se bavím. Fajn trip. I když teda párkrát jsem měl takový pocit, že se zabiju. V těch posledních zatáčkách před Borkem, ty vole, jsem tady prvně, dělám takový hovadiny, že toto sem beru s takovým náklonem, ty vole. Tak lidi, kdyby se náhodou byla baterka, díky, že jste se dívali, jak já, tak smajlíček se mnou. Díky Smilovi za organizaci tohle dne. Jo, díky, bylo to super, ty vole, já se za chvíli oddělím. Kdyby se náhodou vybila baterka už předtím, tak se mějte božsky. Bylo to skvělý. Fuh, takže jo lidi, kdybychom se už neviděli, odpadlo mi to, ano, už není. Takže kdybychom se neviděli, tak díky za sledování a do dalšího videa. Zdarji, zdar, zdar, zdar. Já vždycky slyším, ty vole, nepadají mi někde šrouby z motorky. To je. To je hrozný randál potom. A jsme na dálnici. A pohoda. A knídek, ale háro. Ty vole, jak to tam sype. No, že jsme si užili docela srandy. Fajnový zatáčky, fajnový cesty, ty. Chvílema jsem se pěkně zapotil. Když mě lidi doporučuju, pokud Smiley vyhlásí nějakou projížďku, tak to hlídejte. Protože je to docela prdel, docela se bavíme. A je nás i docela fajnový počet na to, aby jsme si to užívali. Kolik je nás? 5, 6, 7, cca. Příjemný číslo. Tyhle jsme jeli až do Petrohradu. Takže jsme se rozdělili a já si jdu po svým domů. Protože jsem hloupej, neučím se líp a musím se učit i teď, na konci června, ty vole.